sem? No krásně to máme, hele. Líbej bobra, hele. Ani sekáček na maslo. Ale já bych byla pro, kdyby jsi osvítil, tak? Můžem, Mari. Mari, dej povel, můžem. A kozinky ven, kozinky ven. Je připravené. Máma je připravená. Tondo, připrav se. Ale to, co mi máma řekla, že mám vytisknout, to jsou tyhle tři papíry. Jak trénuje, no? Martin trénuje. Vážení přítomní, dovolte, abych vás přivítal v tento den, který je významný pro vás a pro všechny, kteří s vámi prožívají tyto slavnostní chvíle. Dnešní den se stane dnem jednoho z nejdůležitějších rozhodnutí ve vašem životě. Před vámi je odpovědnost, nebo že se to veřejně prohlásí, že dalším životem budete opět společně, a to věrně i dobré i to není tak málo. Berete si do svých rukou štěstí toho druhého a ten od vás i nadále očekává soužití plné lásky, pochopení a vzájemné podpory. Svatební den je jeden z nejhezčích okamžiků v životě, kdy stojíte vedle člověka, kterého jste si vybrali na celý život. Pro někoho má svatební den dokonce takové kouzlo, že si ho dotyčný během svého života zopakuje dvakrát a někteří odvážlivci dokonce i třikrát. Nebo poprvé. Jakmile se však odlepíme od svatební tabule, slavnostní euforie pomalu vyprchá a začne společný život se vším všudy. Začneme řešit otázku bydlení a touha po samostatnosti a soukromí nás dožene na bytový úřad, kde zakoupíme stoletou ruinu a zadlužíme se minimálně na 15 let. Jak čas plyne, objevují se i první vrásky, ubývají nerušit. Radostí se znášíme a plánujeme, jak si ty naše ratolesti vychováme ve stejném duchu, jako by vychovávali rodiče nás. Jenže už po pár letech zjistíme, že jsme totální amatéři a děti s námi točí jako s větrníkem. Místo zbytečného rejpání se zavazuje, že do svého drahého chotě vyprovodí do restauračního zařízení s úsměvem, milými slovy, pohlazením, větším kapesným a hlavně s upřímným přáním dobré a ničím nerušené zábavy. V žádném případě nebude vyzvídat, kdy se muž chystá vrátit z nálevny domů, protože při odchodu z domu to zcela logicky nemůže ani vědět. Pokud se rozhodnete prudit a budete partnera rušit 5 hodin SMS-kou ohledně dotazu, jestli náhru neví, kolik je hodin, že pomalu svítá a zas budete místo slíbeného rodinného výletu celý den vyspávat, tak máte 100% zaručeno,
že mu u varu bude chutnat dvojnásob a domů hned tak nedorazí. To je pravda. A nepomůže ani lákání v podobě nabídky kvalitního sexu, štípání bambusu, polohy mléka a vody. Navíc máte záruku, že už teď se bude těšit na další a další návštěvy hospod a barů. Manžel se na oplátku zavazuje, že svou nejdražší bude věrně milovat a nebude hledět na nějakou tu vadu na kráse. Vaše manželství bude šťastné jen tehdy, budete-li pevně stát při sobě za všech okolností a pamatujte si, že důvěra je křehká věc. Proto usilujte, aby cílem vašeho společného života zůstala čistá a obětavá láska. Tež si važte a chraňte ji. Vážení manželé, pevně věřím, že vaše manželství bude i nadále šťastné a spokojené a že cesta, kterou za okamžik nastoupíte, bude tou šťastnou, o které jste navzájem snili a věřte, že bude líp. A nyní přistoupíme k slavnostnímu svatebnímu slibu. Ptám se vás, ženichu, zda si berete zde přítomnou Šárku za svoji manželku dobrovolně a bez nátlaku. Ptám se ještě jednou, zda si berete zde přítomnou. Jo, určitě je vytuněno. Jo! Děkuji. Ptám se vás, Ronaldo. Manžela za svého muže dobrovolně a bez lámání. Chleba. Jalo! Já taky. Protože jste splnili všechny náležitosti, které přikazuje náš právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za pokračující a jako důkaz této lásky a manželství noste v úctě své prsteny, které jste si dali již v minulém století. U nich se musí nosit bačkory. To nevadí. Noste své prsteny, které jste si dali již v minulém století, v lásce a vážnosti. A tímto prohlašuji vaše manželství za uzavřené a pokračující. Hurá! To ti přeju! To ti přeju! A kytit si musíš hodit. Já bych chytal. Já budu. Pokyt, ráčko. Ať vám to dlouho vydrží. Hodně štěstí, tady dostaneš od nás dárek. Od nás dvou. Smile, in the prison outside.